autobus v Přepeřích. Je to jeden z fenoménů turistické nabídky tady v regionu Turnovska. Jak vás to vůbec napadlo, ten autobus tady udělat, zřídit a tu službu provozovat? No, napadlo to mého manžela, který má naproti autoservis v Přepeřích a viděl, jak tady prostě lidi chodí na procházky a koupou se tady. No tak jsme tady ten autobus koupili od kamaráda, který ho dostal k narozeninám a takhle jsme ho přebudovali na to občerstvení. No. A uchytilo se to a už jsme tady 13. sezónu. Takže už máte za sebou nějaké zkušenosti. Určitě. Ze začátku, jak dlouho si lidi na to zvykali, nebo okamžitě tady byl zájem? Určitě ne, já myslím tak ten čtvrtý rok, třetí, čtvrtý rok, že začalo se to jakoby hodně rozjíždět. Ten autobus na něm je zajímavý, to asi hodně lidí neví, že on se sem dokáže opravdu dopravit vlastní silou. Mm-hmm. Má motor. Má motor, dáme do něj baterky a manžel jede. Na jaře vždycky přijede sem. Na jaře přijede sem, na podzim a zase odjede k dílně. Letos hodně lidí zaznamenalo, že autobus tady stál i přes zimu. Mm-hmm. Co se stalo? Neměli lidi strach třeba, jestli ta služba už nebude? No, zůstal tady stát, protože předělávali malý most přes jízeru. A tak jsme ho nemohli převíst, no a pak jsme ho tady už nechali. A odvezli jsme ho až vlastně na jaře, nebo někde v březnu, aby nějakou údržba se na něm udělala a tak. A to už se teda lidi pak báli, jestli ho sem vrátíme, už nám spousta lidí volalo a psalo, aby se jako ujistil, jestli to bude zase fungovat. Jaké služby tady poskytujete? Poskytujeme no, tak klasické občerstvení, pivo, jídlo, máme vlastně 5 druhů piv, vesměs regionální a Plzeň. A jinak nealko, kořálku, jídlo, takový to klasický rychlý občerstvení, co bývá. Je tady i Wi-Fi? Je tady Wi-Fi. Takže si odsud ti lidi můžou poslat na určitě. Sociální sítě potečky. Mm-hmm. Když bylo by radši, kdyby si povídali mezi sebou, než koukali do telefonu. Ale tak doba dneska taková je. Přesně takže tak. Takže jim to vlastně umožňujete. Určitě. Děláte tady nějaký doprovodný akce? My máme tady občas hudbu, no, nebo jsme tady pořádali ploutvo fotbal. To se hrál takový fotbal v ploutvích a v brýlích a jinak máme každý rok hejbalový turnaj. Vlastně chlapi sem chodí trénovat dvakrát týdně a pak uděláme turnaj. To tady zkrášlili to okolí? Jenom jsme přidělali nějaké lavice, aby bylo víc sezení. Ještě máme teda nějaký připravený k opravě, takže ještě přidáme. No ale hlavně jsme se taky posunuli od loňského roku. Byli ano, jsme ano, přeci dál. Měli jsme nějaké problémy s paní majitelkou, takže jsme se přesunuli sem. Ale hodně lidí říká, že to je i hezčí tady. Přejeme, aby všechno dobře fungovalo, mm-hmm. abyste byli spokojení, aby byli spokojení návštěvníci. Jasně, to je nejdůležitější pro nás. Děkuju. Tak jo, děkuju.